Ahoj, řešíš lupy nebo masnou pokožku? Svědí tě hlava? Potřebuješ se zbavit tady těch suchý kůže v hlavě? Tak mám pro tebe řešení. Šampon na vlasy obsahuje jablečný ocet, extrakt z česneku a je lehký. Dodá vlasům svěžest, hebkost a hlavně ty vlasy budou lesklé a hebké. A ještě pro tebe mám pak ještě jeden šampon, takže pokud máš problémy s růstem vlasů nebo ti vypadávají, tak mám pro tebe opět tenhle šampon s česnekem a kapixylem. Kapixyl tak pomáhá růst těm vlasům, neboj se, nesmrdí po česneku, naopak má příjemnou vůni a ty vlasy dorůstají neskutečně rychle. Já mám tady už tady mám tolik dorostu, takže úplně super. Tady tohle, co vidíte, tak já jsem vůbec neměla. To jsem takhle vždycky měla, takhle prázdný. Však se můžete podívat pak na fotkách. Takže ano, opravdu jako tenhle šampon funguje a tenhle taky. Takže pokud byste měli zájem, tak mě napište a já vám ho objednám, anebo vám pošlu kód na 23% slevu, kde si ho objednáte sami. Tak se mějte.